všecko mi to kočka snědla, udělala kšá. Tak, všelijak. Povídej. No, aj. Řekni ahoj. No ahoj. Ahoj. No. Řekni. Máma. Máma řekni. Máma. A řekni. Táta. Táta, no. A řekni Filip. Filip. Řekni Filip. A řekni Verunka. Verunka. Správně. A řekneme básničku. Poděle. Šiju boty do roboty. Nemám chleba ani sejra. Všecko mi to kočka snědla. Udělala